Když se řeky blíží k moři, rozpustí svůj cop do mnoha pramenů. Někdy se řeka nečekaně rozsuchá i ve vnitrozemí. Vzniká potom pozoruhodná lužní krajina s rozhozenými kudrlinami meandrů kolem větvících se řek. V zimě vystupuje nad nízkou oblačnost jako ostrov. Třetí nejvyšší pohoří republiky. Králický Sněžník je skutečnou střechou Evropy. Z jeho hřebenů stéká voda do tří různých moří. Severního, Baltského a Černého. Hned pod horami se největší moravská řeka rozlévá svéráznou oblastí. Haná. Na první pohled je zřejmé, že to byl kraj bohatý. Některé zámky zde chtěly být tak honosné, že je ani nešlo dostavět. Z toho Plumlovského se nakonec dokončilo jediné křídlo. Jeho monumentalita ale bere dech. Lidé o něm mluví jako o barokním mrakodrapu. Lidé se na Hané od nepaměti dopouštěli smělejších počinů než v okolních krajích. Částečně možná proto, že na to měli. Díky štědrosti krajiny. Haná je součástí moravských úvalů, ale i tahle rovina, skoro bez kopců, má své divoké srdce. Uprostřed hanáckých polí leží zelený ostrov. Svět nespoutané nížinné řeky. Řeka Morava zde vytváří nejrychleji se rozvíjející vnitrozemskou říční deltu střední Evropy. Je to místo, kde lidé zkrátka museli a musí nechat řeku dělat si, co chce a potřebuje ona. Co chce, si řeka dělá nejraději z jara. Tehdy má stajícího sněhu a jarních dešťů nejvíc vody. Často víc, než je jedno koryto schopno pojmout. Řeka se dělí do několika ramen ze stejných důvodů, jako se to děje ve skutečných deltách. Aniž by jí cokoliv stálo v cestě, se náhle bez zjevné příčiny rozdvojuje. Pak znovu. A zas. I když je Morava v porovnání s Amazonkou sotva postřehnutelnou stružkou, svoji vnitrozemskou deltu vytváří úplně stejným způsobem. Ne každé jaro má ale řeka dost vody na to, aby své koryto opustila. Když je konec zimy suchý, bez dešťů a koryta napájí ponejvíc stající sníh z hor, můžeme na řece pozorovat nádherný jev. Nepravidelně, jednou za několik let, nám na pár chvil umožňuje zažít, jaké by to bylo, kdyby jí tekla křišťálová voda. Křišťálová voda stajícího horského sněhu promění jindy kalnou nížinou řeku ve skoro průzračnou, podobající se těm ledovcovým.
Voda na jedné straně břehy podemílá, ale v zápětí takto nabitý materiál znovu ukládá a vytváří břehy nové. Vznikají meandry. Některé jako vykroužené kružítkem. Když se z hor přiženou povodňové vlny, pouští se řeka do velkého inženýrského díla. Jednou za několik let dochází k protržení některé z meandrových šíjí. Voda si krátí cestu a starou opouští. Navždy si ale bude místa, kudy tekla, pamatovat. Z meandru se stal odříznutý meandr a z něj se časem vyvine mrtvé rameno, bez přímého spojení s řekou. Když je meandr od řeky oddělen trvale, postupně se zanese bahnem a vyschne. Po mnoha takových opuštěných korytech zůstávají v lesích a na loukách prohlubně, kterým místní říkají smohy. Ty se každé jaro zaplňují vodou a vytvářejí periodické tůně. Obyvatelé těchto tůní jsou přímo závislí na jejich vysychání. Patří mezi ně dva vzácné druhy korýšů. Když se pohledem vpijeme pod hladinu, můžeme s trochou štěstí zahlédnout tvora, který jakoby sem prosáknul z jiného světa. A takových je v jarních tůních mnohem víc. Ještě pozoruhodnější než žábronožky je dravý korýš, který se jimi živí. Na první pohled se trochu podobá trilobitům. Listonozy jarní se vylíhnou z vajíček, schopných přežít i několik suchých let pod zemí. Jakmile se jarní tůně zaplní vodou, svět listonohů, žábronožek a pulců ožívá. Žádný z nich v něm ale není v bezpečí. V nejvyšších polohách jeseníků ještě neodtál sníh, ale podmáčené nivní louky a jarní tůně, plné korýšů a žab, už obsazují navrátilci z Afriky. A hned je rušno nejen pod hladinou, ale i nad ní. Nový nápadník nemá šanci. I hned je vykázán do patřičných mezí. Čapí páry jsou si věrné po celý život. To, co se na první pohled jeví jako zrádný, bažinatý labyrint, je při pohledu z ptačí perspektivy přehledným vodním světem, ve kterém není o dostatek potravy nikdy nouze. Do litovelského Pomoraví přitéká Morava jako jedna řeka. Z lužních lesů, o několik kilometrů níže po proudu, už ale do polí vytéká 6 různých ramen. Šesti rameny protéká Morava i městem, které díky tomu získalo přívlastek Hanácké Benátky. Bezprostředně na okraji Litovle se 5 ramen na chvíli potkává. Od nepaměti se tomuto místu říká Hvězda. Tahle rovina má na první pohled do divočiny hodně daleko. Podívejme se ale na vnitrozemskou deltu pozorněji během první půlky jara a uvidíme, o jak panenskou přírodu se jedná. Když se mluví o lužních lesích, často bývá zmiňován takzvaný jarní aspekt. Jarní aspekt lužních lesů je totiž nezapomenutelnou podívanou, která má svou pečlivě volenou dramaturgii. Mezi prvními hned na konci zimy rozkvétá vonavý líkovec jedovatý. Netrvá ale dlouho od zimy a les je znovu bílý. Tentokrát za to ale nemůže sníh. Lužní les poprvé dává nahlédnout do bohatství svého podrostu. S
Sněženky a bledulesy to hlavní kvetení odbudou během jediného týdne, protože už se na ně ze zdola začínají tlačit dymnivky. A dymnivky nečekají. Poslední bledule ještě dokvétají, ale les už přešel do druhé etapy kvetení. Jen co vyvané vůně z posledních dymnivek, nastupuje další záplava květů. Velice rychle dorůstá aktér třetí vlny jarního aspektu, česnek medvědí. Taky on vytváří souvislé porosty. Tentýž les znovu mění barvu i strukturu svého podrostu. Česnek musí stihnout vykvést dřív, než se ke slovu přihlásí skuteční vládcové lužních lesů. Kopřivy. Krajiny luhů se dotýká vápencová krajina mladečského krasu. V těchto místech se vyskytovalo něco neuvěřitelného. Stovky krasových pramenů a ponorů na jediné louce. Stavba rychlostní silnice cosi narušila. Všechny prameny se ze dne na den vytratily. Nejsou. Na evropsky unikátní lokalitu zbyla jen vzpomínka. A naštěstí alespoň 4 z pramenů, které vyvěrají přímo pod skaliskem Třesína. Jejich voda je panenská, jedna z nejčistších u nás. Proto v pramenech žijí organismy, které už z naší krajiny málem vymizely. Reagují totiž na každé sebemenší znečištění. Jeden z pramenů je naprostým unikátem. Napájí asi nejkratší potůček u nás. Jeho vody ani neopustí lesní lem, padají do neznámých prostor krasového podzemí. Lužní lesy jsou to jediné, co řeka se silou z hor kolem sebe snese. Díky tomu máme malou středoevropskou říční deltu uprostřed Moravy. Opevnění, inspirované živlem nížinné řeky, má město uprostřed Polabské nížiny ve středních Čechách. A nejde přitom o známé hradby. Tak, jako jsou na Labe napojeny dva historické vodní příkopy obepínající starý Nymburk, tak z něj dříve vybíhaly a zase se do něj pokorně vracely stovky bočních ramen. V důsledku napřímení a zkrácení koryta Labe v 19. a 20. století byla všechna velká ramena od hlavního toku oddělena sypanými hrázemi. Labe se z bohatě meandrující řeky změnilo na bezmála přímý odtokový kanál. Přesto i krajina Polabí má své staré lužní lesy. Největší zbytky luhů v celých Čechách. Nad jednou z polabských tůní se právě odehrává děj, během kterého se z jednoho tvora stane tvor úplně jiný. Z larvy, která opustila vody jezírka, vyleze váška. V tento moment je nejvíc zranitelná. Tělo má měkké a v křídlech není dost vzduchu, aby se narovnala. A tak váška usilovně pumpuje.
Dnes už je považujeme za součást naší přírody. Najdeme je ostatně prakticky po celé Evropě. Ondatry pyžmové ale přivezli na začátku 20. století Colorado Mansfieldové ze Severní Ameriky a vysadili je na svém panství u Dobříše. Všechny evropské ondatry mají svůj prapůvod v Brdech. Ondatry jsou bíložravci, na rozdíl od podobně zavlečeného masožravého norka amerického. Proto pro náš ekosystém nepředstavují tak velké riziko. Ondatra je dnes naším největším hrabošem. Černavy. Jsou to ta nejzamokřenější místa, svérázné mokřadní louky. Byla to voda, která svojí vytrvalostí neumožnila člověku vysušit a rozorat všechny takové pramenné oázy v polích. Slatinné louky nemusíme v Polabí hledat jen kolem řeky nebo pramenů. Na dohled od Mělníka stojí honosný barokní zámek. K němu přiléhá starý zámecký park. Uprostřed se koruny stromů rozestupují, aby slunce mohlo k tisícovkám květů na slatinné louce. Celé nížině se zachovalo už jen několik černav. Mezi nimi naštěstí i ta nejzajímavější. Bývalo tady mělké jezero, které nikdy nevysychalo. Lidé prokopali jeho břehy a vodu vypustili. Toužili po úrodné jezerní půdě. Jenomže ani potom tohle místo ne a ne vyschnout. Důvod byl prostý. Vodu do jezera nepřiváděly potoky. Bylo napájeno prameny na svém dně. Odvodněním jezera vznikla nejkrásnější polabská černava, ve které artéské prameny pořád vyvěrají. Dávají tak vzniknout světu miniaturní divočiny, který se nepodařilo zničit. Směr zvířecích stezek je jednoznačný. Zbíhají se k jednotlivým pramenům jako pavučina. Jako nervová síť. K tomu nejcennějšímu, co v krajině je. Velmi vzácným druhem černavy je kriticky ohrožený vstavač bahení. Skoro na všech svých historických lokalitách v posledních desetiletích vyhynul. Podmáčené louky ze středoevropské krajiny totiž rychle mizí. Bohatě meandrující řeka vytvářela na svých březích široké písečné náplavy. Silný vítr vanoucí nížinou z nich odnášel jemnější zrnka písku a ukládal tam, kde mu docházela síla. Říkalo se tomu Česká Sahara, souvislé pásy pohyblivých písečných přesypů. Tohle je dnes poslední živá duna Polabí. Kdysi byla barokním osvícencem do krajiny Polabí vložena ještě jedna krajina navíc. Komponovaná krajina.
Nížina načas získala své dominanty. Zámek, letohrádky, barokní sousoší, aleje, bylinkové zahrady, poustevny, čihadla. Těchto krajin, jedné přírodní a druhé kulturní, se dochovaly jen pouhé střípky. Tu přírodní už lze číst jen s obtížemi. Je to přelud, letmý úsměv. Úsměv, který ví, že člověk jako jednotlivec dokáže velké věci, ale že i ty největší z nich jsou jen prachem na zemském povrchu, který načas získal tvar a poslání. Na břehu starého, dnes už odstaveného ramene Labe nechal hrabě Špork vystavět ves ve tvaru dětské představy slunce. Domy, soustředěné kolem kruhové návsi, se od ní paprskovitě rozbíhají do přilehlých zahrad a polí. Vesnice jako jedno společenství. Jedna rodina. Každá doba vložila do tváře Polabí své vzpomínky. Na tomto místě byly za první republiky proslulé říční lázně. Svým pyšným jménem odkazovali na slavné italské přímořské letovisko. Všechno se tady změnilo a neustále mění. Tam, kde se dřív sluněla pražská smetánka, jsou dnes chatky zahrádkářů. Kde se dřív Labe kroutilo jako had, teče rovným korytem. Tohle je lužní krajina, kterou jsme na nějaký čas spoutali. Svým způsobem má i ona své kouzlo, protože všechny ty stavby na řece a kolem ní se opravdu tváří, jako by tam měly stát věčně. Nikdy ale nesmíme podceňovat sílu nížinných řek. Zatímco Labe ukázněně teče napřímeným korytem, ta nejdynamičtěji se rozvíjející vnitrozemská delta střední Evropy se na Moravě nepřestává proměňovat. Jisté je jedno. Žádnou řeku člověk nespoutá navždy. Větvící se meandrující řeky, říčky a potoky bývaly neodmyslitelnou součástí naší krajiny. Dnes patří k jejím nejvzácnějším koutům. Lužní lesy, nivní louky, slepá ramena, tůně, rytmus jarních záplav. Nejhezčí břehy jsou ty, které si řeky sami vytvářejí. Když má řeka dost času a prostoru na to, aby své síly rozdělila do více souběžných ramen, vzniká vnitrozemská říční delta. Místo, kde přežívá a neustále se obnovuje to nejcennější z evropské krajiny. Nespoutanost.